Čau YouTube, zdravím vás u nového videa. Dneska si ukážeme takový celý můj den v jednom videu a jak začít den než ranním kardiem. Ale jsem pořád nějaký nachcípanej, mám ucpaný nos, tak se omlouvám za můj hlas. Jinak chodím ráno na lačno, nějakých 5 kilometrů to vychází. Já vždycky, abych měl nějakých 40 minut to kardio na lačno, protože to hned spaluje tuky. Mám to takto vyzkoušený na sobě, že mi to funguje a před těma závodama to je bomba. Takže vím, že mi váha hned půjde dolů, to, co potřebuju. No a včera jsem měl nějaký zažívací problémy. Asi jsem si měl nějaký zkažený kuřecí maso. Já jinak jsem jenom na kuřecím. Střídám to buď tresku, kuřecí, anebo krutí. Nic jiného teďka nedávám. Tak to je nějaká zelenina, vejce. A to je celý můj jídelníček. No a jak jsem měl ty problémy s tím jídlem, tak jsem se docela odvodnil a dneska jsem navážil nějakých 80,5. To je na mě hodně málo. Už ten ksicht je takovej kostlivecký. Kostlivecký. Ty kokos. Vstává někdy kolem 6. Vždycky, abych střihnul to kardio, pak se v klidu nasnídal a mezím budu stříhat, no, tak. Ten, kdo říká, že nemá čas na kardio, tak je jenom jiný. Jen si přistaňte, choďte brzo spát, ať přijde aspoň 8 hodin a vidíte, že se dá všechno stihnout. Jenom musíte spít. No ostatní, jeleno. A pohodlno. Vidíte to hodně pohodlno. To udělám. Vystávám se. Kardio. Sport. Takový komotor. Tak tady vždycky chodím z Podbořan do Valova. Každý ráno skoro. Nic extra. Aspoň vyčistíte hlavu. Jste tady úplně sami a to já miluju tohleto. No až dochodím kardio, tak se vrhneme na snídani. To já vám taky ukážu, co snídám. Ale ono teďka každý jídlo vypadá skoro stejně. Takže není tam nic extra. Ale to si všechno ukážeme. Tak mě nechte teďka dochodit a vidíme se. Mám po kardiu a máme tady 2 vajíčka, šunka, sýr, 150 gramů kuřecího zeleníka a tohleto. To si nechám pro sebe. Co děláte vy v snídani?
máme po tréninku. Ještě tady popím protein, který mám jediný během dne. Jinak jim celý den maso a ráno vajíčka. Ale protein po tréninku mi ještě zůstal. Ale to se změní. Odjeli jsme teda prsa, trochu triceps, to můžete vidět na videu. Zapozovali jsme. Vychytali jsme nějaký nedostatky. A... co tady zase dělají, more? Vychytali jsme s Víťou nějaký nedostatky. Oba dva jsme si řekli co a jak. Formy jdou, bych řekl, podle plánu, takže se stíhá asi všechno. I když jsem se fakt bál, že to nestihnu, Vítě a ty vede se bál, že to nestihne. Ale všechno jde podle plánu, takže dobrý. Vítě se teda připravuje sám teďka. Já jsem teda pod Martinem Novotným, abych měl čistou hlavu. On zase říkal, že když se právě připravuje sám, tak má čistou hlavu. Že teď se budu chystat natáčet otázky a odpovědi. Tak když tak, mohli byste mi napsat nějaké otázky, ale to ještě dám nějaký příspěvek. Budou se týkat jako jídla, tréninku, těch závodů, na kterých se chystám. Všechno tam zmíním, jak ta celá příprava probíhala. Jestli byly nějaké komplikace nebo ne. Můžete využít, trošku mě podpořit, slovový kód na nebi. Dám vám tam dolů odkaz Zdenek 10, boom. A potom Hedrix, taky mají superový hadry. Takhle na zádech mám ještě, můžeš mi natočit záda. Tak. Stejně, taky Zdenek 10, Hedrix.cz. Takže pecinda. YouTube, máme tady konec videa. Viděli jste teda trénink, jak jsem stříhal. A celkově ten můj barber ještě není hotovej. Je to tak na 80%, musím se tam pořádně zabydlet. Na zdraví, na moje. A příští video bude, chtěl bych dát otázky a odpovědi ještě před prvníma závodama. Bude i video ze závodu, takže se máte na co těšit. A vidíme se zase příště. Tak se mějte. Čus.